Jo, se Švedejka a dneska do Švedejka zase z dalších kouzelníků z Minecraftu s Maky. Čusík. Lidi, konečně se nám podařilo, snad doufám už konečně, jako natočit nějaký tenhle další díl, protože minulý díl jsme natočili úplně krásně a nebyl tam žádný zvuk, takže proto nic taky nevyšlo. Teďko jsme s Makinou začali i natáčet a zase tam taky nebyl zvuk, tak jsem to rovnou instantně vypnul, a protože to nemělo vůbec žádný smysl natáčet dál, ale teď už to snad prej funguje, tak já v to fakt jako tajně doufám. No. Maky, my se do toho dneska vrhneme. Lidi, co jsme dělali minule, co jsme teda v tom díle teda jakože udělali? My jsme tamhle vlastně si udělali nějakou farmu malinkatou na tu manu, až na to, že vlastně už teď koukám, ty kytky jakoby odumřely, protože já zase budu dodělávat ty kytky, co se dá jako ráně dělat. Mě tam krásně štěká a Maky se musí mutovat. No a nicméně tady koukám, že teda máme mana pool. A vlastně už se nám celkem jako i plní, vidíte sami, že prostě ten spreader to tam hází, ale toto musíme takhle nechat, aby se nám prostě krásně vytvořila ta mana, takže nebudeme to teď v tuto chvíli nějak řešit. Ale co jsme potom byli, tak jsme byli ještě i v jednom krásném dungeonu, který byl fakt velký, a dneska se do něj ještě vrátíme, protože jako je to tam fakt strašně moc a Maky vlastně získala docela dost věcí od tamtud. To vlastně už vidí na ní. Který mi závidíš. Jo, ty jsou hrozný, já je chci taky, boha můj. Třeba ty králičí ťapky, ty, nevím, to je Coca-Cola nebo pivo na hlavě, který může pít. Jo, něco takového. Bylo by super, kdyby tady byla i jakoby v podstatě možnost regulovat žízeň a ty by si tímhle tímto vyhrála. To by bylo hodně dobrý. No, bylo celkem fajn. No a jak si můžete i všimnout, tak mi konečně i přibyly další dvě srdíčka. Makina má úplně jedno a to samý, co se týče těch srdíček, takže máme vlastně teďko srdíčko úplně na stejno, takže paráda. Snad někdy do příště najdeme teda snad nějaký další ještě jiný jídla, aby jsme měli více srdíček, ale to je jedno. Nicméně, máme teda skladiště, viď Maky, pochlup se. Jo, teďka jsem se s tím tady srala. Samozřejmě, co první Vašek udělá, háže mi to úplně někam jinam. Ale já jsem myslel, že to mám házet ke dřevu, prostě sapling od dřeva, tak by chodil ke dřevu. Počkej, tohle jsem třeba já neudělal. Tady máš dřevo a máš tam motiku. To jsem si tam hodila já, protože teďka nepotřebuji. Ale to jsem už neudělal já, to už tam mě nesmeneš. Protože jsem to udělala já. Dobře. Ale vím, že tam je. Dobře. A jenom se chci já pochlubit, Makině to teda hrozně jako vadí, ale já jsem si z toho dungeonu sebral jukebox. A mám tady i zároveň i různý music disky, takže si někdy budu chtít udělat svoji diskotéku. Svojí diskotéku, super. Ano. Jo, a vím, že tak jsem tady... Tak si to vezmeš do jiného biomu, jo? Sakra. Vím, že jsem ještě minule tady říkal, to mi to tak napadlo, že by jsme mohli někdy v budoucnu, třeba jako v pozadí videjka, udělat nějakou ohradu kolem tady té celé lokace a že bychom si ani nemuseli stavět nějaký barák. Že si myslím, že by to mohlo být celkem jakože zajímavý, to mít jen takhle oplocený, aby k nám nemohli žádný monstra přece jenom, jakoby v každý sérii jsme dopasovat měli nějaký baráky, jo. Takže by to zase na jednu stranu mohlo být celkem jakoby jinačí. No, to je jedno. Já se jdu radši vyspat. Dobře, jinak ještě na to jsme teďka přišli, než jsme začali točit, nebo začali jsme točit a nešlo to. Koukni se a ukáž ještě enchanták, jak jsme si vzali taky vlastně z tohle dungeonu. Čušte na to. Máme tady enchanták, ale nejen, že by byl normální, musíte tady mít ještě dokonce i nějaký kouzla do toho, Eterna, Kvanta a Arkana. Vůbec nevím, co to sakra znamená, když to tam hodím, tak... Oh, počkej, hele, já jsem tam třeba teďko hodil ironovou sekeru a už se mi tam ukázalo, že v tom kvanta se mi tam hodila 10%. Nebo když tam... Jo, taky mám. Když tam dám tohle, tak se... Aha, stoneová se mi neudělalo nic. A iron pickaxe taky nic, ale možná jenom kvůli tomu, že už to je enchantovaný. Jo, je to tím, že už tam máš enchant, jinak všechno zatím se mi dává jenom na těch 10%, asi tím, že jako nic neumíme, a furt se mi tam dává jenom ta kvanta. Jasně, no zajímavý je to, je to velmi zajímavý. No, nicméně, my to nebudeme lidi zdržovat, my se rovnou teda vrhneme asi do toho dungeonu, protože s tou manou v tuto chvíli fakt jako nemůžeme vůbec nic dělat, to si tak tady vidíte, a jinak i zároveň jsem získal backpack ironovej právě z té lokace.
organizace a Štěmáky, přímo předtím, než tam ještě půjdem, já jsem na to úplně totálně zapomněl, lidi, dneska si chceme ještě ochočit koně, protože máme právě z té lokace i dvě nový sedla, takže bychom právě mohli si ochočit nějakého svého koně, takže Maki, vyber si někde tady kolem nějakého koníka. Jako hned teď, já bych to udělala pak. Já se právě myslím, jako ještě teď to máme vyřešit, ne, pak už jenom dungeon. Ne, stejně ty koně teďka by si se ochočil a už by se nepoužíval, takže radši si uděláme dungeon, projdem to, začnem chcípat a pak si ochočíme koníky na konci a můžeme se projet. Dobře, no a tak zase mám jako dvě věci jako v inventáři navíc, no a tak to už je tvoje věc, no. Budu mít o dvě věci méně, prostě, no. Nevadí. Tohle je ten dungeon, by the way, všimněte si toho. Jo, a jinak ještě samozřejmě lidi, hoďte samozřejmě like, jako pro to videjko, budu se to strašně moc rádi, takže jo, jeho to tam. Jde se to vrnout, jinak, by the way, všimněte si tohodle. Box of Eternal Closure, což je boxík, my jsme tomu minule s Makinou nazvali jako Pandora, Pandořina skříníka. A jo. Jinak mezi náma je asi netopír. Jo, vidím ho. Počkej, co to sakra. Vlastně ani ta Pandořina skřínka evidentně dělá nějaký special věci, jinak toho netopíra bychom měli zabít, ne? Oho. Tohleto, on jde po mě, Maki. On jde po mě. Tohleto je takzvaný fulzovka, my mu říkáme, že netopír, ale... Nebo takovej vlkodlak s netopírem, nevím, co to sakra je. On se jakoby promění pak do netopíra, že jo? No, takže je to velmi zajímavý patvor. Jinak tohle je další část toho dungeonu, nebo tohle už jsme prošli? Ne, tady jsme ještě nebyli. Velmi zajímavý. A já jsem si myslel, že ono to někam bude pokračovat a mi přijde, jako kdyby to spíš skončilo. Ale jako tam, když jako tam nic není. Hele, tady, pod se mnou. Jako aspoň věci. Jo, půjdu. Jo, můžu se tam hned, nakopat. Jo, ano. O, hele, už jde po mě. Jo, já jsem jako spadl. Je. No. Ale dobrý, já mám ironový pickaxe, já se vykopu nahoru, jako to není problém. Ale pozor, je tam jo, už nějaký týpek, jo, takže dej se na něj pozor. Koukám, vidím. Jo, vidím, tady jsou, ale to jsou takový divný oni to jsou asi skeletoni, ale jsou divný, jsou takový zelený. No právě. Nevím jakože vůbec co to sakra jako je, no co tam jako vůbec po nás šlo. Věci. Nějaký věci z něho? Hele, tady, počkej, jedno tady mám. Jo, to je ten stray, já už jsem zapomněl. To je mob, který se spavnuje jenom v nějaký určitý oblasti, ale vůbec třeba nevím teďko kde, jo. Aha. Nicméně, jo, už jsem tady teda kousek... Kopu. Už jsem tady u tebe. Za mnou něco je, silverfishka. Silverfish, počkej, neříkej mi, že tady máme portál. Ne. No to doufám. Ale věci jako, Blast Protection 2, jako dobrý enchanty, ale je to úplně rozbitý. Dobře. A získala jsem novej shard, nějaký modrý. Ten ještě nemám. Jo, taky mám shard. Je, pozor, za náma. Ale tady čistka. Za náma ještě jeden. Jo. Dobrý. Získala jsem torčky, jinak. Jo, co je zajímavý. Mám ho. No. Máš ho? Co je zajímavý, takže vlastně... Hele, další silverfishka. Pozor. Ježiš, tady je Maki... tady nějaký ten. Počkej. Dobrý. Musíme je tady pozabít, vojde mi někdy spavner. No, dítě, už jsem ho našla. Ne, tady u mě. A kam si vlez? Dobrý, už jsem ho jim zničil. Tady oni přímo tady furt neustále vylejzali odsud. No, tady mám taky spawner, mají zajímavý. Spawner. Jo, ono na tom ještě něco bylo. Já jsem na tom měl pressure plate. No, já tam taky něco měla. Doprčit. Počkej, já to jdu zničit. Mám to. Tohle jsem nad tím měla totiž. Ježma, tady jsou furt Maki, vypadni, tady jsou všude ty silverfishky. Ale to zvládnem, pojď. Jako, však kolik jich tady je, oni už jdi za mnou, víš, nebo jako, ty jich tam máš málo, ale oni jdou po mně všichni. Ježišmar, ale oni se furt tady spawnujou. No právě, tady, říkám, to je celá lokace. Ale tam je čestka. Tak jí se ber, já nevím. Dobrý. Co je? Tady jsou maní bejčka na cave spidery. Ajeje. Jinak lidi, to chci jenom říct, že jsme tady neustále vždycky získávali tyhle ty loot chesty, tak každá ta loot chesta pro každýho je kompletně jiná, což je úplně totálně luxusní. Takže... Což je skvělý, přesně to jsem chtěla říct, ale nestihla jsem... Diamanty! Ale já nemám ironový pickaxe. Já mám, by the way, tu chestku jsi tam sebrala? Jo. Já mám tady irony a diamond horse armor! Hej, ten jsem nezískala teďka, ale už ho tam jednou máme. To se ale hodí, tak budu mít aspoň dvakrát. Jinak jdu pro ty diamanty teda, jo? Vezmu je. Aha. Dobrý, já to mám i mending, takže to je jaký fajn.
Nice. Okay, ale to nejsou naše první diamanty, díky kdo mám. To jsou tvoje první diamanty. What the fuck? Cave Spider? Hele, tady je Crying Obsidian. Zase? Jinak, Maki, já si chcípám. Já si fakt chcípám. Počkej, ne. Já se zastavím a musím jsou se vyhýlovat. Pavouci. No, právě jsou velký, no. Jsi někam zalez, že jo? Jo, já jsem se teďko zalezl a jdu hezky se napapat a hezky se vyhýlovat. Kurde, kolik těch pavouků ještě tady po mně půjde, to je šílený. Nevím, ale rychle jsem tady rozsvítila. Dobrý. Jo? Tak super. Já mám těch věcí docela dost. Hele, já si... Něco jsem tady našla, jiný bloky, nebo jakože ne klasický stone. Ale jako bricky v podstatě. Jo, cracked stone bricky? No. No, ty mám taky u sebe, no. To je docela jako zajímavý. No, hele, no. Jo, našla jsem nějaký pokračování tady malýho dungeonu, asi bych řekla. Našeho? Nevím. Jo, zombík se tam spawnul, počkej. Já pro tebe dojdu. Já jdu za tebou, jdu za tebou, pojď. Jo, tady. Má tam tak dojdem, tady dole. No. Dole? Tady. Jo! To je pokračování! Jo? Já jsem ho našla. Hele, tak... Pavučina. Pavučiny, ne! Ty běž na izlu! Cípni. Dobrý. No, super. Neboj si mě tam sežerou, Maki. Boj si mě sežerou. Ne! Kdo se tě sežerou? No po ní, protože já se... Poježiš, když tam jsou jenom... Ale já furt padám dolů a oni, kdybych padal prostě dolů, tak by mě si mě sežrali všichni najednou. A v pohodě, tam je totiž stunner. Jo, já bych byl rád, kdybych už konečně spadl, protože já tady padám, jo, dobrý. okej. Okay. Jo, hej, tady to je velký. Tam to. Crucible? Počkej, tohoto možná budeme potřebovat. Tady jsou nějaký zombie srdce. A jo, zombie srdce taky mám. A mám nějaký pefter ingot. A získala jsem nějaký zase... Ring? Jo. Taky mám ring. Soul shard? Zajímavý. Ty knížky bereme, potřebujeme když tak na knihovny. A pak tomu jsem dokonce získal nějaký basic belt. Jo, to mám taky. Což teda třeba nechápu, k čemu nám jako bude. No já jsem si ho na sebe vzal a on se mi někam equipnul, tady do tohohle. Jo, to taky. A co ten ring? Ten taky se mi nějak equipnul. Nevím, k čemu mi bude... 0,5 armor toughness mi to přidává, takže je docela zajímavý. Okej, okay. A ještě je Česka tady zatím, hele. Jo, ještě tady. Kde? Hele, smite 4, knockback 2, sharpness 4, beru, já už ho mám rozbitý. Wow. Hele. Tady je nějaká. Tady ty bude, už zase nemám místo. Music disc. Já jsem hrozně rád, když mám music disc. Hele, beru i gunpowder, jo. Nevím, k čemu je tohle, beru to taky, bucket, jasně, hele, tak si taky když tak otevři v Česku. Dobře, já se tady vychlastám jeden poťák, protože to mana regeneration na 8 minut. Jasně, pak tady je nějaký rib bone, melounový sýdy. Hele, a znovu zase ta naše pandoru čestka. Jo, taky mám, pandořinu. Okej, okay. Jinak, tady teda ale tohoto teda berem, ten crucible, protože to je z nějakýho modu a to už je 100% melounový CD. Potřebujem. Chceš taky regeneration? Jo, třeba. Vychlastej si dáme tu lahvičku, co jsem vyhodila, tady vevnitř. Okej. Beru. Nevím, k čemu mi to bude. Ten Valden Ring, k čemu to je? Já vůbec nevím, jak se to jmenuje. Nebo co to je? Wilden Wing, nevím, co to je. Nevím. Ale to ti fakt neporadím. Jinak je tady nějaký wooden altar. Ten beru. Nevím, k čemu by bude, ale 100% věřím k tomu, že to k ničemu. Počkej, pravým tlačítkem? Ne. Já tady jako celkem dost věcí nechám, že nemám místo. No tak mi to ještě tak naházej, pokud je to potřeba, tak to můžeme vzít. Já mám jako backpack jako ještě prázdnej, že jo, a to tam jako mám ještě naházený nějaký věci, které fakt jako nebudeme potřebovat. Tak já ti nahážu věci, které jsou fakt jako důležitý, si myslím. Koukám, advancement made, pěkně, a já tady teda budu vyhazovat ještě věci, jo, takže čak je prosím tě neseber, jo. Takže, ať přes to hlavně jako potom jako nepřejdeš. Redstone, ten ještě nemáme. Já ten můžu sebrat, a tak dokonce i grindstone, ten taky můžu sebrat, ten se hodí. Beru dvakrát dík.
Hele, když na to koukám, jo, jak jsem tam vykraftila, jak jsem tam nahoře vykopala blok, ten Lodestone, tak on má 57352 MC. Nebo se mi to zdá? Je to možný, no, já nevím. Si nechávám. Ber. Dobrý, jakož ale tohle jsme teda prošli, tak v tuhle chvíli jako se nemáme jako kam dostat, nebo... Oh, ne, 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 pod náma něco, ale... Ty vodo. Ale tohle to není jakože přímo dungeon, tohle je přímo... Ježma, co to tady je? Maky? No. Tady, co čumíš? Tady nějaký týpek. Vidíš ho? Víš, to je hustý. To je nějaký. A on nejde po nás. A neutočí. To je dobrý, vezmem si ho domů. Ježiš, tady je zombie, ten už utočí. Čau, kámo. Počkej, já pravím tlačítkem, něco? Ne. Hele, je tady uhlí, takže já si vytěžím ještě uhlí. Sorry, jo, ale potřebujeme uhlí. Klidě, já ti i pomůžu, klidě, mě to nevadí. A nebo jo, já jsem ti ho sebral. Ne? já se podívám, jestli spíš nejsou, jo, jsou tamhle diamanty, to je dobrý. Já vezmu diamanty tím pádem. Jo, ber i diamanty. Protože ty potřebujem. Ty se fakt budou hodit. Všechno potřebujeme. Ano, všechno. I irony, jich máme dost. To je vlastně asi máme ne, dost, no. Já mám i u sebe. Doma máme asi stak a půl, bych řekla. To je sadost, no. A jako to se... ještě půl staku to se právě jako docela hodí. A goldy asi na ty kašlu. Jo, tak ty asi nejsou. Ale tenhle ten týpek je dobrý. Viď? A podle mě hele, mana and artifice. To k něčemu bude on, k něčemu ho budem potřebovat, podle mě. A nebo to není to nějaký guardian něčeho, jakože jestli něco nechrání? Ne, to nemůžem prolíst. Lava. Těžko říct, jako jestli náhodou něco on tady jako nechrání, no, jestli tady náhodou nebude někde nějaký dungeon. Dinosaurus. No to asi makina je zrovna, okej. Okay. Teď jsem pod vodou, nic tady teda jako nevidím. Já tak můžu jako fantazírovat. No to je pravda, no. Hele, ne, koukám, že taky dokonce tady nějaký zajímavý orečko, který se jmenuje X-Petrified Oreo a svítí duhově, co se děje. Jo, nic, tady na mě skočil ten netopír. Jako, bylo to docela vtipný, jak to makina jako zařvala, no. Ale beru tohleto, nevím, co to sakra je. Oh, ono mi to svítí, nebo to hejbe v tom, oh. Zajímavý. Jinak, počkej, já jsem tady někde měl ještě ty torčky, takže ty asi samozřejmě... vezmu, protože to tady potřebujeme už i osvítit, jinak tady vůbec nikdo nic neuvidíme. Dokonce i tady tohoto Dark Orečko, to se bude hodit taky na 100%. Dark Orečko je vlastně potom na Evilcraft, což je vlastně taky jeden takový jakoby jeden mod, ve který na 100% budeme potom někdy jako nějak dělat, takže to na 100% do budoucna krásně využijem. A beru ti i samozřejmě koul, který jsem tady zase maky našel, jo? Jo, beru, já už za chvilku stejně nebudu moc těžit, protože už mám zničený ten pickaxe. Aha. A tak to nevadí. Nicméně já tady to ale teda fakt mám jako ještě hromadu těch oreček, tady je Maky, pomoc! No. Je to tady hodně, těch zombíků, oni jdou všichni za mnou. Oni jdou všichni za mnou. Maky, znič to! Zniž to! Jak tam do prdele zničit, teď toho tady jedno, hodně. Druhý, dělej. Třetí, ještě dělej! Nemám už pekex, jdu zabíjet. Zabíjej, já se tady obíhám a jdu zničit ten třetí, jo? A už čtvrtý, mám to! Kurně, jak bylo. A to samozřejmě ještě pavouk jde zase za mnou. Dobrý, pavouk je mrtvej. Teď ty zombíci jenom. Proč mám diamanty a nemám tady jídlo boha? Já potřebuji jídlo. Ne, mám nějakou houbu jenom. Dobrý, teď by mohli spadnout do pasti, to by mohlo být fajn. Dobrý. Jsou mrtví? Jo. Já tady mám ještě jednoho. A ty taky. Nezvládneme, mám málo HPček. Dobře, jdu po něm. Počkej, hned tam jsem, minutko ho zabiju aspoň. No, sláva. Okej, co tam máš? Zajímavý blok tohle. To je z toho Evilcraftu. Teďko, o kterém jsem zrovna mluvil. To je zrovna z něho a zrovna jmenuje se teda Bloody Cobblestone, jakože krvavej cobblestone. Maky, a můžem si ho sebrat, chceš ho? O můj bože, tady jsou dost dobrý, nebo dobrá knížka i dobrý. Ty vole, já nevím, co mám vyhodit. Mám jenom mana steel ingot, no tak nic, no. Já tady teda moc nic dobrý věci teda nemám, no, se ti přiznám. Já teda vůbec. A mám tady lepší iron ten, Ragnar X. Já mám baťoch. Konečně.
Okej, okay, tady mám knockback. Ty vogo, ten baťoch je libový, jak je velký. Já mám tam všechno. A všechno. Jaký, prosím tě, to je ten? Jaký je to baťoch? Jakoby, jak se jmenuje? Je... Iron backpack. Tak ten mám taky. Tak máme vlastně ve finále úplně jeden ten samej. Konečně. Já tady můžu jít ještě dolů. Pustý. Úplně jsem do toho teďka strčila úplně všechno, co mám. Já se ti nedivím, jako aspoň se zbavíš všech věcí, jako kterých... Ne, že nepotřebuješ to zase, ne? Že tam je další zase nějaký ten spavner. Ale další dobrý meč jsem to dostala. Ty, já mám furt jenom jednu a tu samou sekeru. To je fakt skvělý. Ale sakra. I to se hodí. Maki? Ano? Nechceš mít pomoc? Jo, už jsem to do toho, já nevím, kde seš. Kousek, když tak se mě můžeš portnout, ale já tady mám zase crying obsidian. Já bych potřebovala ironový pickaxe. A čestka je tam pod tím. Tak mě portní, já nevím, já nemůžu, teďka nebudu. Jo, počkej, já tě vidím, počkej, teda vidím tě na mapě, tak tam k tobě doběhnu. A proč se neportneš? Protože jak jsi tady nesvítil, tak úplně hovno vidím, že jo? No jasně, ale proč se neportneš? Máš jednodušší. Oh, diamantová ta helma. Oh, a dokonce i nederitová. Tak to chceš, Maki. Já se to musíš mít. Nemůžu. Proč ne? No, protože ty si nepovol ty číte. Aha. Maki, tady koukej k tomu. Hele, tady máš čestku, tady, pod tím. A tam jsem získal nederitovou helmu. Ty krása. A ještě k tomu nějaká jako ještě jako nějaká speciální. Dokonce má EMC 98 tisíc. Aha, já mám zase enchantable, wow. A mám znova diamantový armor. A mám dvě lasa. TNTčko, name tag a knížku, co neznám. Co neznám. Ty krása. Hele, tady fakt získáváme hodně dobrý věci. Já se fakt docela těším, až někdy půjdeme do nedru. To, co tam jako najdem, to bude jako něco neskutečného. Tady je nějaký monster. A já si konečně můžu vytvořit ten ironový pickaxe. Tefe, počkej, tady něco ničím. To mě něco jsem zničil a nic se nestalo, díky bohu za to. Tak si udělej pickaxe a... Dobré, já to asi stejně vidím možná na to, že bychom asi už šli nahoru, protože tady tohle je takový to, jakože když nic nenajdeme, tak jako se tady nic jako nestane. Takže viděl bych tam to... Tam ještě ten? No jasně, nevím ale na co. Co je? Ty vole, kam jsem to spadla? Dobrý. Do vody? Ty vole, to bylo takový nepříjemný, jak vlastně se sponořil a vlastně si nemohl skákat. Co to? Hele, nad náma ještě něco! Čestka, koukej. Hned. A zároveň a u toho je i... Ale musíš tam vystavit asi. Máš torčky? No. No tak rozsvítíš tady jako? Slyším něco. Oh, on je vevnitř, dole jsou! Au, dík. Počkej, nejsou není dole, ale ještě nějaká česta? Ne. Já vím co, oni nejspíš spadli, asi nejspíš do... Jo, vypadají ze zhora. Maki, musíme to zničit nahoře. Nemám bloky. Já taky ne! Někdo se musí obětovat a musí nakopat bloky. Takže Maki. Já jdu sebrat diamanty. Diamant má na sekeře knockback 2 a odhazuju ty zombíky úplně daleko jak hovado. Já to mám na meči. A je to mega dobrý. No, Maki! Co to je? To je vlkodlak! Co se tu děje? On má i kámoše vlky. Ty vogo. Ježiši Kriste. Hej, co se tady ještě nespavne v té, no prostě tady v těch hlubinách. To je fakt šílený, to bych třeba nečekal, že se tady takhle spavne prostě vlkodlak. No, nevadí, hele, já to tam jdu nahoře zničit a otevřem teda tu čestku a uvidíme, co tam teda najdem. Takže, nejdřív tohle. Děkuji. Nahoře potom asi, jo, tam je taky další nějaký monster box, ale ten nám zatím nic jako nespavnoval, takže zatím asi nemusíme nic řešit. Ale, co máme? Jej, já tady mám jenom iron ingoty, gold ingoty, diamond horse armor zase další a laso. A to laso se aspoň hodí. Já to... mám edvilku, mám dokonce i luk. Zase lasso, name tag a jeden gold, takže nic moc. Nevadí.
Dobrý, tak jo, tak zajdeme asi nahoru a jdem si ochočit ty koně. Tak paráda, jsme asi už nejspíš konečně doma, takže jo, jdem se podívat teda na ty koně, protože ty koně jsme tady fakt jako měli někde v blízkosti, všude kolem nás tady se jako spavnujou koně. Má jaký pocit, já ti dám to, nebo ty laso máš, že jo, ale sedlo nemáš, ne? Počkej si, mám sedlo. Máš sedlo, jo? To je super, tak to ti aspoň nemusím dávat. Dobře, tak já beru i to lano. Co? Jo, dobrý, aspoň ti ho nemusím dávat. To jsem to rád. Chceš, slyšet, to... No co? A jaký asi vezmeš koníka? Já jsem ti už, myslím, že nějak ještě před videíkem říkal, že tady jsou samý hněďáci. S tím, že některý z nich mají třeba na sobě tečky a některý mají na sobě jako takový jako pruhy, nebo ne pruhy. Tohle to myslím. Já jo. Vím, co myslíš. Takže... Aby jsme jako neměli jenom stejný, jo, víš? No, jasný. Tak já se podívám nejdřív na to, koho budeš mít ty a pak si vyberu. Já to spíš asi vidím na toho, že budu mít právě, že ne s těma puntíkama, nechci mít dalmatina, ale vezmu si asi tohohle koníka. Jo, já jsem, počkej, dal jsem mu... On mi žere ty jabka, ty jsme tak jeden. Počkej, to nechci, tak. Počkej, já vlastně musím... Já se podívat, kde ho máš, který ho si bereš. Musím mít prázdnou jo, ruku, že jo? Jo, tu stračenu. Stračenu. Ale jako jo, v podstatě no. Tak. Jo. Tady jako hodně často, super, hodně Tadá. Často hnědý tady jsou klasický, že jo. Jo, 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 právě, říkám no. Já už jezdím. Pro mě to bylo jednoduchý jak sviň. Já něco jinýho. Bys chtěla běláka, viď? No, nevím. Jako už fakt jiný koně jsem tady jako v tuto chvíli jako v téhletý oblasti neviděl. Já si chci ochočit včelu. Včelu? Ty no, chceš včela. Lítat na včele, viď? Přesně, já si ji přivážu na ten provázek a budu jí mít jako balónek. Hele, slepice tady je jedna, hnědá. Zajímavý. No jakože, no, taky obil jsem to tady a nejsou tady žádný jako, jo. Už jiný koně. Nevadí. Ty budeš hledat prostě. Jo, tak já si teda vezmu toho nějakýho hnědýho. Dobře. A vezmu asi tohle, by ti to jedno. No, aspoň to bude vidět, že já mám jakoby... Ne, nespíš mít v ruce nic. Aha. Já jsem proto musel vyhodit dva kobly. Já jsem si zase vzala. Nechce tě. A nevadí, tušem. Sakra. A jenom taky to, já se mu ani nedivím. No, já bych to asi viděl na to, teda že tady moc to... moc dobře neskáče, ale budíš. Já bych to asi viděl na to, že tady to asi dneska ukončíme. Doufám, že se vám videjko líbilo a jo, máme aspoň koníky, prošli jsme si takovýmhle dungeonem, no a příště už to asi vidím na to, že bychom teda šli dělat nějaký ty věci s tou manou, po případě bychom šli zase dělat nějaký jako asi jiný mod, protože fakt s tou manou je to opravdu, ale opravdu hodně nadlouho. Asi si myslím, že i jako samo o sobě tu manu v nějakým jednou, dvou, třech videích vůbec celkově neuděláme, jo, to bychom to tady fakt museli tu manu grindit, jo. Takže bychom se třeba vrhli rovnou nějaký jiný právě quest, třeba i na ten Evilcraft, přece jenom ten už jsme získali ty Dark Gemy, takže tam si myslím, že by to možná mohlo být daleko jednodušší a zároveň na konci Evilcraftu tam je ježibabí to, jak se tomu říká, koště, takže bychom mohli jezdit na koštětích. Si myslím, že by bylo fajn. Nic, uvidíme se příště a zatím se mějte. Čus. Čus.